Tak hele, Jarda Jágr mě podepsal kopačák. Když se potkáme, Jarda říká čau, ne? Já říkám, Jardo, podepsal bys mě kopačák. A Jarda říká, ty vole, já jako Jarda ti mám podepsat kopačák? Já říkám, tak mluvím snad čínsky, Jardo. A Jarda čínsky umí, páč tam hrál. No tak sednul a podepsal mi kopačák. Tak rytíři, koukejte si nažehlit puky. Ať vám to v té nové sezóně pořádně kope. Tak hodně štěstí, čau.